Od letošního roku Štenberg ruší dubnové velkoobjemové svozy odpadu. Zavádí ale novou službu, která lidem umožní odpady odkládat bez limitu zdarma a celoročně, kterýkoliv den v týdnu mimo neděli. Poslouží jim k tomu sběrný dvůr na Uničovské ulici. Město ale upozorňuje, že zde nebude možné odevzdat stavební odpad, nadměrné pneumatiky a léky, které lidé mohou bezplatně vrátit v kterékoliv lékárně.